útočník Adam Zeman podepsal nový dvouletý kontrakt s Duklou Jihlava, byť měl vlastně ještě platnou rok smlouvu. Adame, to je vlastně stejný případ jako u Tomáše Čachockého a Petra Šidlíka, kdy platný kontrakt byl zrušen a podepsán nový delší. Jak probíhla jednání? No, tak nějak jsme se domluvali s panem Ščerbanem a vlastně jsme se domluvili na dva roky s tím, že prostě, když je tady ta extraliga, tak budu rád, že tady můžu být s těmahle klukama a jsem šťastný, že tady můžu zahrát extraligu a domluvili jsme se teda nakonec na dva roky, no. Teď se dostaneme k letní přípravě, ta dospěla do své poloviny, máte za sebou tři týdny, jak ji zvládáš? Tak je to jiná příprava, než když jsem zažil jakoby kdykoliv jinde, ale je to hodně síly, no a docela makáme, no, dá se říct, že prostě i ty běhy tam nejsou moc a je to vyloženě o té síle, no. Do týmu se zatím připojilo několik nových tváří, jak moc jste se stačili už za tu dobu poznat? Jo, tak tady jsou dobrý kluci, takže jsme přijali hned, dá se říct, první den a zapadli dobře, jo. Jsou to taky dobrý kluci, takže v tom nebude problém, si myslím. Po sezóně jste měli zhruba měsíční volno, jak ty jsi osobně strávil? Protože kluci byli třeba na dovolené v exotických krajinách. Kluci byli, no, ale já jsem šel na operaci s kolenem, takže jsem to strávil tak nějak v nemocnici a doma, takže jsem to moc neužil a těším se teďka, až skončíme letní přípravu, tak pojedu na dovolenou, no, někam konečně. To je právě další otázka, kam budou směřovat tvé kroky? Nevím, někde po Evropě nějakou destinaci ještě vybíráme s přítelkyní a ještě nevím, ještě musíme se rozhodnout. Těšíš se už na let, kdy půjdete někdy kolem 25. července? Jo, tak to se těší asi každý po téhle přípravě a bude to fajn, si myslím. Teď možná aktuální a čerstvá situace, která nastala po dnešním tréninku a vzbudila docela rozruch a veselí mezi tými spoluhráči. Co se přesně stalo? Nevím, tak jel jsem do posilovny a asi někdo, když jsem byl v posilovně, tak někdo mi musel odčerpat naftu z auta, jinak si to nedovedu vysvětlit. Jel jsem domů nebo na trénink nebo na zimák vlastně zpátky a pod bylou mi došla nafta, no, tak jsem to tam odstavil a odtáhlo se to. Takže ať těchto humorných věcí není až tak moc během sezóny, ať spíš se jako bude radovat z těch gólů a ať se daří. Jo, díky moc.